Karle, dneska speciální utkání, celá Extraliga odehrála zápasy ve speciálních dresech směrem v rámci projektu Legenda pomáhá. Jak ty ten projekt celý vnímáš? No, tak beru to jako nějakou úctu k panu Hlinkovi, že se mu zdává hold za to, co dokázal pro český hokej, a myslím si, že si to právě zaslouží, a jsme rádi, že jsme mu mohli takhle prokázat nějakou úctu. No. Ten projekt vychází hodně z dílny brněnské Komety. Je to pro tebe třeba důležitý, nebo jak tohle vnímáš? Vnímám to prostě jako projekt, který může pomoct dobrý věci, a myslím si, že takových věcí by mělo být čím dál víc. Jaké ty máš třeba vzpomínky na Ivana Hlinku, asi jako divák od televize? No, tak popravdě já si ho moc nepamatuju, protože vlastně když udělal ten největší úspěch, tak prostě jsem byl malý dítě, a takhle z těch vzpomínek nebo z těch záběrů, tak si ho jenom pamatuju. A myslím si, že pro český hokej dokázal obrovské věci a měl velké úspěchy, takže beru ho jako velkou osobnost a jednu z ikon českého hokeje. Teď ty dresy půjdou následně do aukce, budou se dražit. Ty třeba někdy přemýšlel si nad tím, že by si vydražil svůj dres, nebo je to spíše otázka sběratelů? Ne, tak nad tím jsem moc nepřemýšlel, to je asi pro ty sběratelé určený. A ještě k tomu celému zápasu, nakonec vy jste vedli 2-0 a nakonec je z toho výhra v prodloužení. Jaký to utkání bylo? Ono vypadalo hodně bojovně. Bylo hodně ubojovaný, no. My už jsme to prostě chtěli zlomit za každou cenu, myslím si, že to bylo od začátku vidět až do konce. Bohužel jsme ten dvougólový náskok ztratili a dostali jsme takový dva smolný góly, prostě, který teďka jsme v situaci, kdy takový góly prostě dostáváme, bohužel, ale věříme tomu, že už prostě každý zápas se to musí zlomit a nesmíme prostě na tom myslet a musíme mít pořád hlavy nahoře, věřit si. A prostě to štěstíčko se k nám musí otočit už, protože už ta série nějakých proher nebo tady těch proher v prodloužení je poměrně dlouhá, nebo těch zápasů bylo hodně už, a musíme teďka začít sbírat zase body, aby jsme se pak nemuseli strachovat, aby jsme vůbec měli nějakou tu dobrou pozici do playoff. No.